Dáme si další úložní prostor zde. Počkej, je to takhle? Nejde, nesmí to být červený. Ach jo. Ta? To bylo, what? Já jsem ho odklep. Do hajzlu. To se asi nepovedlo. Kniha hospodářství, já vůbec nevím, já nevím, tak to dáme sem třeba. Ovčí farma, tu ovčí farmu ještě nemáme, že jo? Máme tu prasečí, ale nemáme tu ovčí, Ups, tam jsme docela na hraně s tou. Ten kámen, to je takový zlo. Vylepšení, vylepšená směna. Jo, ale to jsou všechny moje peníze. Obchod! Kůže, nemáme, máme nejvíc kůže. Ale furt můžeme jenom 80. Asi až postavíme tu obchodní stanici, tak to půjde líp. Až budeme mít obchodní stanici, půjde to všechno líp. Ale jako, že se to jako staví, jo. Aha. Mám 5 kartiček, já už to nezvládám. Mám takový univerzální karet, tady budu mít. Jako fakt to sviští, no, fakt to sviští. Já chci tu obchodní stanici. Tak kam jí dát, tyjo, já se zem nevejdu. Já budu muset asi expandovat. Asi určitě. Asi určitě budu muset expandovat. Výstupní inventář plný. Vstupní inventář plný. Ale já chci být připraven na nejhorší situace, takže další úložní prostor. Sakra, nejde to. Mink. Asi by to šlo dělat efektivněji. A mrknem. Kam expandovat? A mně se líbí tady ložisko drahokam. Lze v této oblasti těžit. Železná ruda. Tady je úplný prd, že jo? Ale dostat se k té vodě. Kolik to stojí? 442, je to levnější. Ježiš, to je dobrý. To je fakt dobrý. Já tady můžu kouknout na konkurenci. To je nějaký jiný národ úplně. To je super. Potřebujete více nástrojů. Ups, došly nástroje. No tak to je pěkný průšvih. Jak to? Výrobce kamenných nástrojů. Prostě tím, že nemáme kámen. A tady v tom regionu je úplný prd. Tady nějaký kámen je. No to asi expandujem tady tudy, no. Ne, neexpandujem. To tady ten kousek. To je drahý strašně. Chci mě spíš nahoru. Hele, tady. Tady to za mě úplně v pohodě a rovnou tady jako čapneme automatické ukládání, tak máme za sebou rok 4.
A rovnou rozjedeme ještě další kamenolom. Sakra, to jsem udělal možná moc daleko. Jednou uděláme baráček. Uděláme hned vedle baráček. Cestičku a baráček. A možná tady. To nebude moc daleko. A to imigrační něco. Do prčic. A je to tu, aspoň tu obchodní stanici? Tak aspoň to obchodní stanice, no. Nevím. Produktivity. Dám si produktivitu a mrzku si potom tady do tohohle, nebo počkej. Nebo sem. Kniha produktivity. Let's talk about what is that? Tady jsou nějací domoradci, já se jich trochu bojím. To nás nenaběhnou. Nastavit prioritu práce. Když my máme úplný prát, nemáme žádný dělníky, bude to chtít více baráčků. My máme nástroje hlavně, no, to je průšvih. Na to úplně tečou. Kameny velmi nedostatkové zboží. Jedem. Půjď tempo. Jedeme na max. Já jsem to zapomněl úplně jako používat. To uhlí je úplně k ničemu. To uhlí je vždycky tak jako na těsno. Na velmi těsno. Jako po té grafice je to taky takové light, ale vypadá to dobře. Nevím, jestli jsem to neměl náhodou restartovat, že to bude vypadat líp. Ale já jsem to jako vyjel, jo. Takže anti-aliasing, nejvyšší. Textury nízké, aha. What the fuck? OK, to vypadá líp. Nevím, proč se mi to tak stálo. Myslím, že jsem to nastavil. OK, tak to vypadá malinko líp. Potřebujete více nástrojů. Výrobce kamenných nástrojů. Imigrační kancelář. Ne. Ano. Dobře, no, půjde. Aby tam nevychádza. Kartuš, farmy, obchodní stanice, lovecká chata, to je zatím všechno máme. Koupit dřevo. A nejde koupit třeba kámen. Tak je fakt zlej. Ha, ten soundtrack. Ten soundtrack. Jedeme, ty kameny mě pěkně štvou. Asi tam dáme tu vylepšenou směnu, nebo já nevím. Aj prio. Dřevo je totiž velmi nedostatkové. Kámen taky teda. Ale jak to, jako tady to leží, jo, by the way.
je tady toho tolik naházanýho. Tak už byste to třeba jako sebrali. Ne, nejde to. Musí to asi sebrat oni. No, tady toho leží docela dost teda, no. Staví se nám ovčí farma. A tady jmenuje Média Béďa. Média Béďa. Trochu slajduje, ale to vůbec nevadí. To je obchodník. Potřebuji obchodníka. Nemáme nástroje, to je v pytli. Jsme docela paralyzovaný. Bez nástrojů. A to byla fajn, jo, ta obchodní stanice teda. Když priority jsou jasné. Yes. Ale já bych strašně rád nakupoval. Nakupoval! Rebelant jeden. Je to rebelant. Nechce mě pustit k nakupování. Dobrý, tam jsem dokončil barák. Je to trochu no to je to. Majko psi, čau, zdravím tě, vítej. XMŽ. Kolik máme toho dřeva? Hele, já to tady začnu kácet asi. Já to tady prostě celý vemu, počkej, stromy. Stromy. To všechno půjde pryč. Užijte si to. Měl bych potřebu tu obchodní stanici. Já nemám kámen. Potřebu kámen a ten je tady. Ve pytli. Teď už tam bude lítat asi furt jenom to stejný. Tady kdyby si udělala tata. Ta kamená tento nonc, tak je to úplně v pohodě. Je tam 4x rychlost, rychlejc to neběží. Rychlejc to nejde, přátelé. Vím, že nemáme nástroje. Ale vyrábíme pivo. Pšeničné pivo. Takže všichni jsou šťastní, protože mají pšeničné pivo. No, není to úžasné. Koupit zvíře. Můžu koupit zvíře na ovčí farmu. Teď už to trochu stagnuje, protože... Zase to... Extra... Vidět? Yes! Finally we did it. Kámen. Kámen, úložný prostor. Mám rád. Já jsem si ho dám. To je jaký lenivý teď najednou. Pivo vyrábíme, ale chtěl by to víc. Tu
Důl s plnými pracovníky se získá 20% k produktivitě. To by bylo velmi fajn. Dřevo je velmi, kámen je velmi nedostatkové zboží. Upgraded. Jak se tady všude valí toto? Ta zvěřina. Potřebuje víc nástrojů. No tak jedeme. No, a jsme bez kamene. No je tak asi vlítneme, počkej. Tady aspoň nějaký leží. Jeden. Ale tak zkusíme tady. Můžeme vzít tady ten kousek? 1311. Kde ten obchodník? Obchodník! Imigrační kancelář, především Immigrant Dreams. Jo, máme 3 přistěhovalce. Boom! Snížit údržbu 80%, to mi ne, nechci. To by, ale tohle to se dá dát do piva. Ale já si dám vášeň. Mrskneme vášeň do kamenolobu. Tak tohle stojí, tenhle ten blbej kousek tady stojí 1311. A je tam kámen. A ještě kámen tady teda. Do prčic. To háje. Prčicích úplně. Nelze si nárokovat provincii přes horskou a amorskou oblast. No jistě. Imhotep. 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 Univerzální karta. Nice. Chybí nám něco? Ne, no, no. Vyžaduje středověk. Obchodník, kde? Už máme trošičku víc z toho kamene, což je velmi fajné. Ale potřebuju víc. Potřebuju víc. Makej. Makej, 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 makej. Zvýšení rychlosti i dovednosti vůdce, kále jsou strafkané náklady dovednosti budu 60, zvýšení rychlost práce sílové budovy 50% PNV. Jedem. Pronto! Potřebujeme nástroje. Sakra, jsem chtěl aspoň to, jsem chtěl aspoň prostě ty nástroje, no, to se trochu nepovedlo, no. Ale tak třeba teď už přijde ten obchodník a my konečně budeme moct nakupovat. Což by bylo úžasné. Dejte další domy, no, to je sice hezký, ale já bych potřeboval nejdřív přijde ty nástroje. To nemá žádný vyžadu pět kámen. No tak si ho ale vemte. Počkej. Oni tam nebyli nakliklí lidi. Možná, že nemáme pracovníky. Tam jsou 4. Oh my god. Tak mi chci říct, že tam fakt nebyli jako What? Mě klepne.
Neuvěřitelný. OK, já jsem se toho vůbec nevšiml. Jsem to dobl bec. To jsem teda blbec. Jo, to je pozastavení úplně, I don't know. A já nevím, jestli mi to pomůže, když to na to hodím dvakrát. Že máte 70 kamene, kluci, 70. Fakt rebelanti. Potřebuje víc nátrů. Takže nakonec jsme nestroskotali na... Zemřel stářím a ty to celý vymře tady. To zakřik. Že jsme nevymřeli na jídlo, ale vymřeli jsme na to, že nemáme nástroje. Ty se tady úplně flákají totálně. Nebo bych jim univerzální kartu, ale nemám jak. Nicméně, přátelé, tohle byla hra Kingdoms Reborn.